V ediktech můžeme něco, máme tady něco, nemáme tady nic. Capacity overload můžeme udělat. Mám třeba akorát energy kredity, ale influenci chci teďka nechat. V tradicích jsme o tom, 19 měsíců, to je dobré. A něco jsem chtěl, teď nevím vůbec co. Dobrý. 2200, OK. A uděláme jednu věc, a to, že federační flotilu... pošleme sem. Protože když bychom chtěli jet sem nebo sem, tak stejně musíme prvé vyrazit sem. Takže budeme umístit, federační flotila bude umístěna zde. A pak to má blíž sem a blíž i sem. Za tebe u Himmelslayer Republic to bylo s délkou výhoda? No ono, že jo, když koukáš na stream, tak už ti to jedno, jak je to dlouhý, no. To je zase... What? Proč jsou zraněný? A kde je tohle? Kam pojedou? Shit! Teď se tam úplně... My se úplně rozjeli. Kde jsou? Oh, oni jsou už jsou někde... Schválně, uvidíme to? Nebo jdou zpátky? Ne. Já jsem to tušil. Protože tady je nejmíň. Tady je toho nejmíň. To je patrolující ta... kolik je to tady? 2300, tam přijede 1100 a je tady 184. To nedobijou. Dobijou tohle akorát, ale tohle nedobijou. Ani kdyby se potentovali. S tímhle teda. No, mají dost destroyerů, to... No, oni vlastně mají větší palebnou sílu, takže ta síla té stanice je jako relativní docela. Na druhou stranu, jako... A konstrukční loď by se mohla asi stáhnout. Možná bychom tam mohli poslat půlku Mikinkovy flotily. Respektive Mikinka samotného. Tak Basti, co pak ti tady postavíme? Amenities ujde, ale žádná sláva, hele. Já bych to možná viděl, hele, na Energy Grid. Nazdar, Oldo. Jasně. Co má vůbec za výzbroj? Avabian. Dvojkový lasery, dvojkový štíty, jedničkový pancíř. Technologie. Railguny, no jako na zavolanou, jako na zavolanou. Minerály zvedneme. I když tohle bych docela rád zvedl, ale z... Army damage plus 5 minerál. Tohle můžeme kdykoliv, tohle uděláme. A odemkne nám to další věci.
A to znamená, že ještě vlezeme do ship designéru. Jo, to jsou railguny. Jo. Boom, boom. Přitom tam ten obrázek v tom výzkumu byl jiný, ten byl hezčí než tohle. Jas. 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 To bude pěkně drahý. A možná bych to udělal, ale... takhle. Jo, a tohle nepotřebujeme, ale... Yes. To za prvé. A za druhý. Jo, to uložený, je to uložený. A... ne, fuck off. Ne. Tady to mám prohozený, tam jsou, tady jsou railguny a tady jsou lasery. No, asi jedno. Yes, yes. Tak a... Jet je na zedu. Kolik to stojí? 87? Ne. Ocean. 272. Auč. Auč! U té třetí lodi nemáš vylepšené štíty u destroyerů. Pravda, pravda. Bystré oko. Bystré to oko tvoje. This ship cannot change while... někdy příště. Upgradeujeme. Kam jedou? Pojedou zpátky sraby, ne? Zatím se tady formujou, rozhoduje se a rozhodl se, že pojede zpátky. Protože víc toho nezmůže. Výborně. Ne, ještě Ocean se upgradeuje. Šup, dělej. Okay. To si vyhlašujte. Jak chcem, co vám trvá tak dlouho? Jo, to je dost lodí. Aha, okay. Kam pak vyjedete? Kam pak vyjedete? Jak to vypadá tady? Exhaustion. Máme docela velký. Ta stanice tady je velmi malá. To znamená... my bychom teoreticky mohli poslat... tuhle flotilu sem. Kde jsou ty naše další tady posily? Ty jsou až zde. A... Wow. Tak, myslím, že jestli to teda funguje tím shiftem, to by teoreticky mohlo fungovat. Jesus. No snad si s nima poradí, jako sílu by na to měl mít. Nazdar Korny, vítej. Ah, tradice, skvěle. Co uděláme za tradici? Myslím si, že by bylo dobrý ship build cost reduced a ship build speed increased. Případně ship fire rate increased. Co? Ship fire rate increased by bylo asi nejlepší teďka v tomhle případě. Protože rychlost nás ani tak neomezuje. Cena jo. 10% co tam stojí korveta, o 20 se to sníží. To není špatný. Ale rychlost střelby v podstatě nebo tohle, to není, není vůbec marný asi. Kuba hlasuje pro fire rate.
Já si taky myslím, hele. Já si taky myslím. Nebo co je tady ještě? Trade value, tady pak je market fee a base trade protection, to je fajn, tohle to je ta pop, tohle to je ethics attraction. Hlasujeme pro tohle, dáme tohle. A jop. Ocean se vyupgradoval, takže by to mělo být uložitelné, ano, děkuji. Což mi je teda zase, ale... Ha, upgradeujte. Což je se zase tady... Aha, commercial, jasně. Jo, river. Holy Hammer už je tady, upgradeujte všechno. Tak, já bych chtěl dát dohromady všechny ty flotily a zautočit na tohle. Problém je ale, že nedáme 4700. No, takže jak to udělat? Brzo skapu, ať se něco děje. No dneska už se tohle moc dít nebude, už máme 9:30. Jenom... Přemýšlím nad plánem, jak to tady udělat. Tohle je docela v klidu, protože... Ježiš, co děláš tady, pojď sem. Protože... Tady... No, Mikinka pošleme zpátky, asi to... Hele, necháme ti tady... necháme ti tady něco. Necháme ti tady korvety nějaký. Jednu a jednu, tak. To by teoreticky mohlo stačit. 343. Když tak něco vyrobíme. Každopádně Mikinek se svojí flotilou pojede zpátky na Z. Jeden způsob je ho vylákat semhlec někam a zabít ho, nebo zničit tu flotilu. To by nebylo špatný, ale jak to udělat? To je už těžší. Starbase capacity plus 2, ulala, holotemple, to je hezký, ale nevím, jestli můžu upgradeovat. Starbase capacity dáme plus 2, Vessels upgraded. Protože zároveň bojovat nemůžeme, takže možná odlákat, jestli se rozhodne letět někam, on bude sedět na tý, on tam bude sedět, no, to je ten problém. Minus 500, za 50 influence, beru. Tak, upgradeujte hoši, tady. Tady máme spousta... Co tady děláš? Jo, on jde ke mně. Ne, zůstaň tady, hele. Kde je ta nepřátelská flotila? Zde. A koukám, že flotily Igariánů už se srocují. Banzai? A Banzai by... Nedopadl asi dobře. Počkej, to je moc velký bordel tady. Musíme spojit ty korvety, co mi jsem poslal. Pryč. Počkej. Pryč. Tak. Vy se spojte, běž do háje. Vy se spojte. A kolik máme? 2900 plus 4300. Ani náhodou, kamaráde, ani náhodou. Ani kdybychom pozbírali tohle všechno dohromady. To není dobrý. To jako úplně nestačí. To úplně nestačí. Tady se válčí. Ne, zdrhli na šestí. Cool. Diri a Evandari ukončili rivalství, paráda.
A Kvesibor vyhlásil Evandary rivalství. Sožagovi, u Sožagu nám skončila obchodní dohoda, to je v pořádku, novou zakládat nebudeme. Vyšlo by to ale těsně, já si nemyslím, že by to vyšlo, že bychom vyhráli. Jako máme převahu technologickou, to zase jako jo, ale nevím, jestli bychom to vyhráli a kdybychom to nevyhráli, tak jsme pěkně v říti. Protože my nemůžeme tak rychle vychrlit novou flotilu, jako předpokládám oni. Takže to je jedna věc. Druhá věc je... Sakra. Nemůžeme je najmout. Nemůžeme je najmout. To někoho zajímá? No, mě jo, no. A jedle tebe jako velitele admirála federační flotily by to mělo zajímat taky, hele. Takže jak to udělat? Urážka. Mykonas, výborně, to je skvělý, to se vzalo odkaď. My můžeme obětovat teoreticky, jestli se na to chytí, stáhnout flotilu odsaď a pak jsou dvě planety, dvě soustavy, které on by mohl napadnout. Ideálně by si vzal tuhle, protože tam je delší cesta. Pak zautočíme sem a čau. Jeho ne, ale jeho syna. Internet, co s internetem? Můj internet je v pořádku. Ale stalo by to za to místo tří hvězdných základen by si potřeboval jednu? No to jo, ne, tohle musíme dobít. Já to mám ve válečných cílech. Tohle a tohle. Protože tohle to jsem plánoval od začátku, ten Chetrus jako nárazníkový pásmo. Když padne Chetrus, je ještě Heaven's Gate. A až padne Heaven's Gate, pak se teprve rozjede. Teďka je to fakt jako hodně špatný. No ťák, opičáci to nechcete... No tak opičáci to chcete žít věčně? Tady za mnou, chlapi. No, a sežrali ti brouci, co? Tak počkej, takže jo, tak to vyzkoušíme. Co naše federační flotila? Už se dala dohromady? Urážka. Se urážejí navzájem. Kvesibore, jestli budete urážet tady naše spojence, našich spojenců, tak vám nepošleme energy kredity už nikdy. Okay. 4000 za to, že máme monthly unity, že nám zvednou názor, nebo mínění a Artisan Trust Towards, ale proč ne, asi, k čemu máme ty? Jo, počkej, je to další, oh, shite, Research Speed, no jasně, to chceme, tak. To se utrácí energy kredity. Ne, houby tady nejsou, houby na nás neutočejí, naštěstí. Houby útočejí na Igariány a... Jo. A Igariáni mají těžký problém, protože tady mají 5000 flotilu houby. Ty kráso, to je docela velký problém, ale... Zavolíte někdo deratizéra nebo něco? What the f... Někdo umřel. Kdo to je? Kdo umřel? Pepík! 131. Pepiku, 131 let. Rekordmane. No.
Byl si druhý, Acer Javor tě přežil, má teďka 1,4% šanci, že zemře. Ne. Budiš ti vesmír lehký. A Kuba Šmejkal má 0,4% šanci, že zemře. Basty, takový mladík tady, 40-letý. Decker 70-letý. Jedle 44, 92 Mikinek, 101 Skabon a 103 Gerhard Roth. Okay. Tak, to byl náš další výzkumník. Zatím nebudeme nic přiřezovat. Takže, jak to tady vypadá? Tady se shromažďuje veškerá naše flotila, jak federační, tak tak naše. Já nemám ale kapacity na velení tak velký flotily, že? Myslím, že... To je 6 lodí a tady je víc jak 6 lodí. OK, takže to bude muset být takto. Takováto flotila o síle 3800 síla. Jste zde, vy upgradeujte, ale na Igře máme druhou federační flotilu. Tu si asi ponech ty, kamaráde. Škoda, že já nemůžu říct jako, hele, nech si tohle, jo, jako vezmi si to do, můžu to? Dá se to? Nedá se to? Říct, ať jako to velí on tomu? Se nedá asi. Ono se to střídá, že jo, vždycky, jakoby, ale... Protože on si tady beztrestně jezdí jako sem tam s těma flotilama, ale já nemůžu poslat 900 flotilů na někoho. Dobrá, uvidím, jak zareaguje Igarian se svou flotilou, jestli na to skočí. No, on na to dost možná neskočí, protože my tady máme silnější obranu. 2400, takže on tam bude sedět asi. Mezitím, co on bude sedět. Guvernér, Basty získal vlastnost. Co pak si získal Basty? Koukám, že Haribo sektor je prokletý. Kacířství v Haribo sektoru dosahuje neskutečných hranic. A ani nový guvernér Basty nebyl schopen zvládnout toto ohrožení naší církve. A sám podlehl drogám. Basty. Nechat mu postavit. Vypadá to, že nic dělat nebudou. Kolik to mají? 4700. My můžeme postavit nový ten. Co tady chceme stavět, mimochodem? Energy, influence máme solidní influence. Laborky, výzkum. Další pilulkář, co se tam děje, že jsou z toho všichni na prášky, nevím, netuším. Nerozumím tomu a... to je Igarianská flotila. Construction complete. Igariani nám poslali flotilu. Hele, počkej, dá se udělat jedna věc. Dá se ta flotila naše navázat na flotilu jejich?
mají někde flotilu. Oni přišli o flot... Ne, počkej, to není fer... Já... To je jejich flotila, já myslím, že to je federační flotila, to je jejich flotila. Federační veli... My proč tam poslali flotilu, když oni přicházejí o systém za systémem? To je... To nedává smysl tohle. Jakou mají obranu? Jenom 1200? Federační flotila tady naše musí sedět na jejich planetě, aby bránila... Bránila systém, protože to jestli padne, no tak jako po těžkoště. Tak, to je jedna věc. Druhá věc je, tady potřebujeme dát admirála novýho. Ship hull points plus 10%, plus 5% weapon damage, ale minus 33% disengagement chance. To znamená, že budete bojovat do poslední lodi. A je to tak. Uši Misako, ty jsi zhlásil, já se nebudu ptát, ale hlásil ses předtím, takže budeš velet této flotile. Uši Misako. Velíš flotile Ocean a... Já mám tak složitý, náročný, tolik každodenní péče o tělo, ducha, zajímavý život guvernéra, jsem celá ta léta v pořádku, ale tam jsou všude kacíři s lehkým životem bez tradic. Ano, přesně tak. Ta jejich flotila jede k nám? Ne, ta jede na Bahiu. Na Bahiu, na Biham. Proč jde na Biham? OK, nevadí. My útočíme. Nevidím to jinak. Nevidím to jinak. Není jiná možnost než zaútočit. Ale než se tam pustíme všichni, tak prvé všichni sem. Nová technologie. Armáda, minerály, cool. Mining station output. Fusion missiles, hull points. Yep. Malá, profesionální, silná armáda. A už cestujeme. Kdo jede první? Kotva. Pšiu. Ne. Vydržte. A už jste hnedka v boji, parchanti. Federační flotila hnedka jako první. Útok vede admirál Mikinek. Hej. Hnedka na něj bylo odpáleno torpédo. Naše zbraňové systémy hnedka zareagovaly. A ničí jejich rakety ještě dříve, než vůbec dolétnou. Jedle sakra, kde seš? Tady seš. Mimochodem pozor. Ale to není do prkínka, dá se nějak vypnout Ctrl U screenshot, já nechci screenshot. Ne, ok. To uživatelský rozhraní. Help? Ne, help. No, nevadí, to nebudu hledat teďka. Křižník, Mikinkova vlajková loď. Nepřátelská flotila bude rozprášena. Zaměřte palbu na stanici! Zničte ty poslední lodě! Poslední korveta. Nebo dvě. Palte všechno na stanici. Mimochodem,
What the fuck? OK. Jo, dobrý, v pořádku. Jo, mimochodem, já jsem chtěl udělat... Jo, OK. Já jsem tam chtěl nechat tu flotilu, já jsem ji nakonec vzal s sebou, nevadí. Vy dost byl proti pirátských akcí, běžte do války. Tady ty flaky, jak jedou to. Co to je? Co je tohle za loď? Yoimbo. Jo, to je ta karavansk... Ta, ten destroyer od té karavany, ne? Jo, akorát bych měl sledovat, jestli se neblíží nepřátelská flotila. Jo, na tohle jsem úplně zapomněl. Dobrý, všechno tady je, nepřátelé, tak to je v klidu. Technologie, co jsme vyzkoumali, ale lasery, co bude jako nový by mohlo být i... Energy Nexus, to je krásný, ale asi vyupgradujeme tohle s tom prvé. Teďka, když jsme ve válce, tak zbraňové systémy mají přednost před vším ostatním. Je laser show, dneska hraje Tiesto. Co je tohle? Oh, disengagement chance reduction 50%. Jo, to je kvůli tý černý díře. Křižník tady, destroyery tady. Korvety krouží. My válčíme. Nemůžete nám zavolat později? Co? Ne? Ne, dobře no, tak děkuju. Vítězství! Pokud jsme přišli, lodí. Přišli jsme o dva destroyery ve flotile Ocean, což je... Flotila Ocean... Admirál Ushimisako přišel o dva destroyery. Naštěstí jeho vlajková loď nebyla mezi nimi. 4 korvety. Flotila Mikinka přišla o jeden destroyer a 2 korvety. A flotila admirála, federační flotila admirála Jedle 2001 přišla o 7 korvet. A jediný destroyer přišel. Zničili jsme 10 korvet, pouze 10 korvet jsme zničili. Ale dobili jsme systém, zničili jsme... základnu, orbitální stanici, celou tu napínavou bitvu jsem sledoval z pohodlí své soukromé rezidence v subtropickém pásmu na Zedi a věřil jsem vám, admirálové. Vidíte to, měli jste důvěru guvernéra Zedie. To bylo dobyto, pojďme okamžitě na Četrus. Mi neříkej... A je, kometa. Happiness. Okay. To mi neříkej, že to je všechno. Situation lock. Máme tam debris. My nemáme žádný věce. Kůrník, šopa, všichni jsou mrtví. Musíme novýho. Novýho a... Leader experience gain, research speed a leader experience gain. Je někdo, kdo by chtěl být vědcem? Hele, ale je dobrý, že to připadá mně, když to on dobije. To je dobrý. OK. To by mělo být... pouze formalita, tahle stanice. Také, že je. A pozor, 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 tady se formuje nová flotila. A Vabiánu. Pojďme zničit ještě tohle.
Oh, would you like to purchase this building? Jak ty kráso. Většinou ta cena je tady. Ale teďka ji schovali sem, to jsou parchanti. Za 2000 energy kreditů můžeme mít přístup k ministerstvu kultury s efekty plus 3 worker jobs, unity from jobs plus 15%. Hele, proč ne? K čemu nám ty energy kredity budou? Jasně, to byla první bitva, v téhle další bitvě jsme o nikoho. Ne, to byli tamti, to jsou Igariáni. Healthcare campaign došla, jasně, jo, a no, už se nám zvedl cena kampaní a technologií zase o něco. 13% tam je. A diplomatic grants, to taky potřebujeme, děkuji. A co máme ještě za ty? Hele, asi dáme dáme capacity overload, protože máme docela dost influence teďka a máme slušný příjmy influence, takže zvedneme produkci i energy kreditů. Tak, to je tohle, to jsme, nevíčkej, kde jsme, tady jsme, to jsme dobili, teď jedeme sem, teď jenom doufám, že se tady neobjeví nějaká mega flotila někde. Jo, já jsem se chtěl podívat na tohle, než jsem tam přeskočil. Avabiáni, bum bum bum, to ono to neukazuje asi, anebo prostě mají přes převahu. Tady teda brutálně řádějí ty, no, to je hnus. Já bych vám pomohl, pánové, ale... Oni furt jedou za mnou, oni furt hledají cestičky, jak letět za mnou, ale to je chyba. Pojďte sem všichni. Výborně, o nikoho jsme nepřišli. Dobitím tohoto outpostu. A... Musíme zpět, teď pojedeme ale na Heaven's Gate. Na Heaven's Gate, rivalita, OK, Time Project, OK, tady bude věcí. Dobrá, jsme ve válce a Acer ještě žije a mohl si ho převelet. Já vím, ale je to zrovna docela fajn způsob, jak jim získat nějaký zkušenosti aspoň. Takže tak, jsme ve válce, planety zanedbaný, je tam všude nezaměstnanost, není tam bydlení, nebo můžeme postavit budovy, můžeme upgradeovat. No prostě bordel v tom je, ale to je všechno, co si necháme na příště, protože tři bylo 10 hodin, ok. Uložíme. A pro dnešek je to skutečně... Všechno.